My to zlato vykoupíme od klienta a pošleme ho zpátky do továrny a ta továrna ho vrátí do oběhu, to znamená rozpustí ho a udělá z něho buď nějaký nový slitek, nebo z něho udělá nějaký zlatnický nítě, nebo prostě cokoliv, co je momentálně potřeba. V době, kdy byl covid a došlo vlastně k přetržení těch dodavatelských řetězců, tak došlo k odpoutání ceny toho papírového zlata od toho fyzického, že? Co vlastně stalo? No, tam toho bylo víc, tam došlo dokonce i k tomu, že spousta těch dodavatelů fyzického zlata nemělo zlato. No, dokonce došlo, ukázalo se, že spousta firm, které tady garantovali výkupy, tak najednou nebyli schopni vykupovat. Ty, co slibovali, že budou dodávat, nebyli schopni dodávat. Myslím si, že je dobrá doba dneska na nákup zlata, protože do budoucna, nebo budou se zase řešit krize a problémy, třeba to není, že to vyletí v té krizi, ale spíš jako hnedka po, že my vlastně problémy budeme řešit tiskem peněz a myslím si, že ty peníze se tak rozprostřou do akciových trhů, dluhopisových trhů, drahých kovů, takže třeba já chci krátkodobě nebo střednědobě si vsadím ještě víc. Já třeba dlouhodobě kupuju fyzické slitky, na druhou stranu krátkodobě si klidně koupím u broukera s nízkým spreadem ETCčko od iShares Physical Gold. Myslíš, že to je blbost, nebo ta strategie je? Myslím, že ta strategie je jako velmi dobrá, připadá mi jako zajímavá, ale řekl bych, že je vhodná pro tebe, protože tomu rozumíš. Věříš, že bude jednou třeba zlato zase prostředkem směny? No, ono se to může dít právě v těch vyhrocených situacích. Ahojte, vítejte u dalšího dílu Investoky. Dneska se spolu podíváme na to, kde kupovat zlato tak, abyste ho koupili bezpečně, abyste si nekoupili žádný falsifikát. Falsifikáty neprodáváte, že ne? Ne. Takže jako pravý fyzický zlato. A na to jsem si tady vzal odborníka Filipa Horáčka ze společnosti Ibis in Gold. Filipe, vítej u nás. Ahoj, Libore. Ahoj všichni, dobrý den. Tak, zlato, fyzický zlato. Budou tady dneska otázky, jestli je kupovat někde na bazaru od někoho, jestli je to bezpečný, od koho kupovat, od koho nekupovat. Ale zeptám se prvně asi Filipe tebe. Filipe, kdo vlastně seš a jak se dostal do zlatého biznisu? Vy jste největší společnost dodávající vlastně co prodává v Česku fyzický zlato. Přesně. I když tak. Jako Ibis in Gold, tak bych řekl, jako nikdo moc jako nenapadne, jako že nikdo to tolik nezná a přitom jste jako největší. Tušíš, proč to tak je? Vím, byla to naše strategie zpočátku. My jsme se rozhodovali, jak postavit ten distribuční mix, kde budou ty naše distribuční kanály a rozhodli jsme se, že nejlépe je prodávat přes obchodníky, přes profesionály, kteří budou prodávat to naše zlato. A celý ten náš marketing a ta komunikace směřovala právě k těm obchodníkům. Protože jsme říkali, my vyškolíme obchodníky, vysvětlíme, jak to funguje a ten obchodník potom přijde a vysvětlí to klientovi. Je to něco, jako když se třeba kupuje hypotéka nebo nějaký životní pojištění a ten klient samozřejmě úplně netuší, co si vybrat. Je dobrý, když má nějakého profíka, který mu s tím poradí. Takže my se snažíme edukovat ty profíky, působit na ně marketingově a potom vlastně oni působí na ty finální klienty. Uvažím nad tím, že bychom to změnili, že možná není špatná, aby ta znalost značky byla i vůči těm klientům, takže už vůči tomu podnikáme nějaký kroky, ale máš pravdu, že nejsme až tak známí, přestože jsme největší, taky paradox. A jak ses vlastně dostal ke zlatu? Ty vlastně jsi vystudovaný ekonom. Možná nám řekni, co všechno studuje, ty vlastně ještě aj studuješ. Takže vlastně co máš vystudováno a proč zlata? No, mám doktorát z ekonomie, já jsem původně dělal v penzijním fondu České pojišťovny, když si historicky. A tehdy se připravovala důchodová reforma, tak jsem se dostal k datům, kolik lidí má penzijní připojištění, jak jsou velký ty fondy a podobně. A napadlo mě, že to je takový dar, že by se na to dalo zpracovat doktorská práce, tak jsem si udělal doktorát. A jako taky koníčkám psychologii, tak jsem se teďka po 40 rozhodl, že to vystuduju, tak už se blížím do finále teďka, příští rok bych měl skončit. A jak jsem se dostal ke zlatu, je to vlastně tak, že jsem si načetl nějaký knížky, potkal jsem se s člověkem, který otevíral tenhle ten biznis. Začal mi to dávat hluboký smysl, viděl jsem v tom takový dobro, teďka jsem někde četl pravidlo Ikigai, takový japonský pravidlo, nevím, jestli to znáš, řekni. Jde vlastně o to, že je to kombinace toho, co tě baví, v čem jsi dobrý, dají se tím vydělat peníze a má to nějakou společenskou hodnotu, má to nějaký vyšší smysl, kterým pomáháš té společnosti. A ten průnik všech těchto těch věcí je vlastně ten Ikigai. A my, když jsme si definovali nějak tu naši strategii, co děláme, proč děláme a podobně, tak nám vyšlo, že tohle to vlastně splňujeme. Je to nějaká věc, která pomáhá lidem v krizích, když se všechno hroutí, tak to zlato je taková ta věc, která uchová tu hodnotu a naopak v tu chvíli roste.
jsme v tom dobří, hodně se jako vzděláváme a snažíme se to dělat profesionálně, tu práci. Baví nás to jako jednoznačně a vidíme v tom právě ten společenský smysl, jo, že dřív se tady podávali jenom investice, což je takový to, abych to přirovnal k nějakému šatníku, kde máš třeba jenom oblečení na léto. Jo, chodíš v létě, je ti fajn v těch krátkých kalhotech a v tom krátkém tričku a pak přichází ta zima a ty mrzneš. A to je vlastně ta diversifikace toho portfolia, když tam máš jenom ty investice a nemáš tam nějakou tu páku, která to zachrání v okamžiku těch nejistot, krizí a různých šoků v té ekonomice, tak samozřejmě to portfolio padá, jak vidíme v těch různých krizích. A když tam máš to zlato, tak ono to úplně vypákuje a vlastně dokonce na tom vyděláváš. Takže vnímáme to, že to má i nějaký větší smysl. A před těmi, já jsem začal před 9 lety vlastně ve zlatě, tak v té době to zlato bylo skoro sprostý slovo. V té době se to neprodávalo, takže my jsme vlastně tady vytvořili nový trh. Jo. Dokonce ten náš produkt, který máme, tak je produkt, který umožnil nakupovat to zlato retailově. Už nejen to, že by ho kupovali bohatí lidé, ale dá se nakupovat pomocí, řekněme, nějakého průměrování, průměrného nakupování. A tím pádem došlo k tomu, že to zlato si můžou dovolit běžné domácnosti. Domácnost, která může odklást stovku, pětistovku, tisícovku, tak najednou může nakupovat zlato, čili je to produkt na, řekněme, úrovni nějakého stavebka. Takže i v tom nám to dává jako smysl, že jsme vlastně tady vytvořili nějaký nový segment trhu, kde lidi, kteří dřív do toho vůbec nemohli investovat, tak najednou se mohli zapojit a mohli si rozšířit to portfolio nějakou smysluplnou nadčasovou věc. Takže dává nám to smysl, asi proto tady jsem. No. Je tvoje investiční portfolio 100% zlato? Ne, to určitě ne. Platí to, že je potřeba diverzifikovat. My vlastně v rámci nějakých našich školení říkáme, že je potřeba držet pravidlo tří loukotí. To znamená rozkládat tu investici mezi nějaký finanční produkty, mezi nemovitosti a mezi zlato. Taková jednoduchá půjčka. Samozřejmě dá se pod to skryt různý typy investování od těch nějakých státem podporovaných produktů v těch investicích po klasické investování do nějakých ETF podílových fondů a podobně. V těch realitách tam můžou být buď nějaké realitní fondy nebo nějaká vlastní nemovitost nebo pozemky. A v tom zlatě tam my říkáme, že právě je dobrý investovat do fyzického zlata, jo. Protože když mám ty ETFka, to znamená, mám nějaký cenný papíry, které by měly být podložený zlatem, ale často nejsou vůbec podložený zlatem, tak je to stejné riziko jako ty podílové fondy. A právě zlato říkáme, že je dobrý držet fyzicky, čili určitě doporučuji rozkládat a sám to portfolio mám taky rozložený. A kdybyste teda měl říct jako hlavní důvody, proč bych já jako normální člověk měl mít zlato ve svém portfoliu? No, já to možná řeknu trošku jako obecnějíc. Ono to zlato má dvě takové obecné vlastnosti. Jo. Jedna je uchovatel hodnoty a ta druhá je ta protikrizová pojistka, kterou jsem zmiňoval. Jo. Ten uchovatel hodnoty, to je taková ta známá věc, že za minci před 100 lety a 200 lety jsem koupil oblek šitý na míru, nebo že za půl kila zlata koupím škodovku, nebo za 4 cihly zlata koupím vilu za první republiky. Teď, jo, to jsou taky ty příměry, které jdou nadčasově. Ale ono to opravdu sedí, když se díváme do historie i řekněme napříštíma kontinentama, tak ono to funguje jako velmi dobře a uchovává tu kupní sílu. Teď jsem viděl nedávno nějaký hezký graf od Bloombergu. Tam ukazovali vývoj ceny zlata a klíčových světových měn za 110 let. Bylo to od roku 1900 do roku 2010. A bylo tam vidět, že jedna světová měna zanikla, byla to marka v té době. Jedna světová měna vznikla, bylo to euro. A ty ostatní měny, které tam byly porovnávány, to znamená dolar, libra, japonské jen, tak ztratili za těch 100 let, 110 let 97% kupní síly. A to zlato tam byla ta výchozí hodnota, s kterou se to porovnávalo. A ta samozřejmě tu kupní sílu zachovávala. Jo. Čili jeden z těch důvodů je taková ta nadčasovost toho zlata, že opravdu to jde napříč nejen generacema nebo investičníma cyklama, ale bych řekl dokonce i nějakýma státníma uspořádáníma. Jo. Že když se díváme na to, jak se vyvíjí ty ekonomiky, tak je velký rozdíl, jestli to je socialismus nebo kapitalismus, jestli je ten volný trh nebo není volný trh. Ale proto zlato je to jedno. Jo. Tam je dokonce jedno, jestli je socialismus, kapitalismus, nebo nějaký feudalismus, nebo nějaká diktatura, nebo dokonce nějaká otrokářská společnost. To zlato je vlastně nad tím. A jde s náma nějakých 6,5 tisíce let od doby faraonů, od doby Mezopotámie a vůbec těch prvních seskupení lidstva. Je zlato jakýmsi synonymem hodnoty majetku a přerozdělování toho majetku a směnných obchodů. Takže v tom je to takový nadčasový. Takže v prvé řadě je to takový, řekněme, ten jakýsi uchovatel hodnoty, tak jsem popsal, a v tom druhým motivuje to právě ta protikrizová pojistka. Že
pokud je v globální ekonomice nějaký velký problém, musí skutečně ten globální problém, protože je to navázaný primárně na ten americký dolar, takže musí to ovlivnit ty světové trhy. Tak když dochází k nějakému globálnímu problému a je opravdu jedno, jestli to je pád dvojčat 11. září, nebo jestli to je válka na Ukrajině, kde se střetl teďka východ-západ, nebo jestli to nějaká nemovitostní krize v roce 2008, která byla v Americe a zamávala s finančníma trhama, ale musí skutečně o globální problém, který ovlivní to světové dění, tak v tu chvíli dochází k tomu, že to zlato se odráží od země a vlastně letí nahoru a je takovou protipákou těm finančním trhům. Takže jako běžný investor záleží, k čemu to zlato chci. Buď ho chci, řekněme, krátkodobě, což je taková ta spekulativní věc, že se domnívám, že teď bude nějaký špatný období. Myslím si, že ta ekonomika před náma není dobrá, jsou nějaký nejistý časy, mám pochybnosti. On nikdo neví, co bude, ale můžu mít nějaký pocit nebo něco nastudovaného. Tak v tu chvíli můžu nakupovat zlato, protože si myslím, že mi to může krátkodobě pomoct. A pak je takový ten dlouhodobý motiv, ten mezigenerační, že mám nějaký majetky a chci to přenechat dětem a chci jim nechat nějakou trvalou hodnotu, tak investuji do zlata, kupuji nějaký zlatý cihly podle majetku, buď malinký cihličky nebo nějaký větší cihličky. A ty pravidla fungují vlastně dohromady. Jo? Ono to funguje tak, že to opravdu chová hodnotu, ale v těch krátkodobých okamžicích nám to skáče nahoru a to se vlastně propojuje, takže záleží, akorát, jak dlouho to držím. A pak je tam taková ještě možná jedna zajímavá věc, že já jako klient, pokud bych se bál nějaké globální nejistoty a uvažoval, že kdyby se tady něco dělo, tak bych třeba, jo, to jsou, ono totiž je to takový, já nechci působit jako katastrofický, jo, a na těch katastrofách se to nejlíp vysvětluje a ukazuje, ty extrémy nám pěkně vysvětlují to fungování, jo. Takže pokud bych se bál nějaké krize, nějaké situace, že tady bude třeba válka, jo, což je úplně ten extrém, a uvažil, že někam uteču, tak to zlato je zase vynikající diverzifikant, jo, protože viděli jsme to na Ukrajině, když semka přišla velká řada lidí z Ukrajiny a měla ukrajinskou hryvnu, no tak to tady nikdo nechtěl vůbec, neměli, nemohli to jak směnit, jo. A pokud já bych vzal kamkoliv českou korunu do Vietnamu, no tak je to bezcenný papírek, tam to nevezme žádná banka, žádná směnárna, já to tam vůbec nepoužiju. Když to už mám to zlato, tak je to hodnota napříč celým světem. Nenajdeme zemi, kde by nám řekli, my tady zlato neuznáváme, my tady máme třeba peří, jak měli staří Peruánci, peruanští indiáni, uznávali tu největší hodnotu, bylo nějaký peří ze vzácných ptáků, tak s něčím takým se nesetkáme. To zlato je skutečně diverzifikant napříč. A my, pokud máme nějaký problém s lokální měnou, třeba s tou korunou, no tak ho měním za americký dolar, nebo za euro, nebo za jakoukoliv měnu, kterou uznáme v tu chvíli jako za vhodnou, buď vzhledem k tomu, kde se nacházíme, nebo vzhledem k tomu, která bude pevná. Takže v tom je to fajn, takže taková i univerzální směna jednotka, v tom je to dobré. Takže to jsou vlastně důvody, proč bych měl jako uvažovat nad zlatem. Takže kdybych to měl teďka porovnat, jakože třeba, co se říká, že měna, státní měna by měla být účetní jednotka, dobrý uchovatel hodnoty a prostředek směny, ano. Tak vlastně účetní jednotka, to asi teďka dneska měříme v penězích. Uchovatel hodnoty zase není ta česká koruna, ale zlato uchovává hodnotu. Ano. Věříš, že bude jednou třeba zlato zase prostředkem směny? No, ono se to může dít právě v těch vyhrocených situacích. No, opravdu, když vezmu si třeba teďka tu situaci na té Ukrajině, tady byla ta první anexe Krymu, tehdy ještě vlastně Ruskem, tak došlo k tomu, že jsem viděl nějaký grafy, ukrajinská hryvna proti koruně ztratila během, tuším, 3,5 roku, to bylo 70% kupní síly. Jo, a ten člověk, pokud měl nějaké rezervy v bance, tak vlastně ztratil absolutně hodnotu a to zlato tu hodnotu zachovalo. Čili já si dokážu představit, že právě v tu chvíli tady těchto jako šoků může nastávat to, že lidi se radši vrátí ke zlatu a než tu hryvnu budou chtít, aby si vyměňovali zlato. Jo. Čili to může nastat i v této době, v takových extrémních částech jako ty planety. Jo. Ale jinak doufám, že nic takového nenastane, že ten svět bude držet pohromadě tak, jak drží. Já třeba kupuju zlatý svitky proto a doufám, že nikdy nikomu neprodám, že po mně budou vlastně generace dědit. Myslím si, že jsem blázen, když to řeknu, já si fyzicky zlato kombinuju právě s ETCčkem od iShares Physical Gold, takže vlastně, když to řeknu, myslím si, že je dobrá doba dneska na nákup zlata, protože do budoucna, nebo budou se zase řešit krize a problémy, třeba to není, že to vyletí v té krizi, ale spíš jako hnedka po, že my vlastně problémy budeme řešit tiskem peněz a myslím si, že ty peníze se tak rozprostřou do akciových trhů, dluhopisových, trhů drahých kovů, takže třeba já chci krátkodobě nebo střednědobě si vsadím ještě víc a já třeba dlouhodobě kupuju fyzické slitky, na druhou stranu krátkodobě si klidně koupím u broukera s nízkým spreadem ETCčko. Od iShares Physical Gold. Myslíš, že to je blbost, nebo ta strategie Myslím, že ta strategie je jako velmi dobrá, připadá mi jako zajímavá.
ale řekl bych, že je vhodná pro tebe, protože tomu rozumíš. Pro toho běžného člověka, který se neorientuje v finančních trzích, má svůj obor, je to vynikající lékař nebo vynikající stolař, to je jedno, kam jdeme, a má svých starostí dost, z práce přijde domů a má jako jiný věci, rodinu a tak, a nevěnuje se financím, tak pro něho je to nedostižná záležitost, to, co říkáš. Uh-huh. A on potřebuje toho poradce, který mu dá nějaké jednoduché věci, a tam pak to fyzické zlato je samozřejmě jako vynikající. A ty samozřejmě, to, co já jsem říkal, to zlato funguje v okamžiku pádu trhu, kdy vlastně funguje jako ta protikrizová pojistka, tak samozřejmě pokud ty jsi investiční makléř a pracuješ na burze, tak ty můžeš spekulovat na pády těch akcí, ne na nárůsty. Ale to zase není pro ty běžné lidi. Jo. My se bavíme opravdu o nějakým produktu, který je do té plochy, pro ty masy, pro běžného řadového občana, a pro něho tyhle ty věci jsou strašně jednoduchý, strašně snadno uchopitelný a strašně dobře fungující. Jo. Protože podíváme se, jaká bude situace ve světě, a skutečně pokud bude špatná, poroste zlato, pokud bude dobrá, zlato bude klesat. Takhle jednoduchý to je. Akorát my vlastně nevíme, jestli ta situace bude dobrá nebo špatná na tom globálním trhu. Jo, ono to bylo třeba krásně vidět na tom Brexitu, když se hlasovalo, tak bylo jasné, že když Velká Británie vystoupí z EU, takže to bude nejistota, cena zlata vyskočí nahoru. A když zůstane, tak cena zlata, která tomu šla naproti trošku, takže trošku klesne. Jo, a nakonec se stalo přesně tohleto, když ta Británie vystoupila, to zlato vystřelilo nahoru. A potom se to samozřejmě sklidnilo, ta situace, takže ono se potom nějak vrací a někde se zastabilizuje. Ale nikdo nevěděl, jestli ona vystoupí nebo nevystoupí. Uh-huh, jo? Uh-huh. A to je ten mechanismus toho fungování, který je snadno čitelný a proto je dobrý pro běžného člověka. Ale aby člověk začal nakupovat nějaký ETF, ETCčka nebo cokoliv jiného, tak musí být už insider, musí něco se studovat, mít to jako koníčka a podobně. A tam je to hůře jakoliv uchopitelný. Čili ta strategie je jako určitě v pořádku. Ale zase, jak jsi říkal, krátkodobě spekulativně, jo? Kdyby došlo k nějakým, a zase centrou těch katastrof, bohužel, jo? Ale nějakým kolapsům těm trhu, tak problém je, že když se jednou za čas vždycky objeví nějaké metriky, které ukazují, kolik se obchoduje fyzického zlata a papírového zlata, tak to jsem viděl před několika lety, tak ten nejhorší údaj byl. No schválně typni si, kolik zlata bylo podloženého fyzickým zlatem. Veškerý zlato, který se obchodoval na těch světových burzách. Tak kolik... 3%, ne? No, to je ta obvyklá hodnota. Uh-huh. Většina lidí si myslí 10, třeba 30%. Uh-huh. A podobně, jo. Tak jsou to kolem 3%. To je jako první šok, co většina lidí netuší. No, ta druhá věc tam je, že v tu chvíli, když se to sledoval já, tak ten nejhorší ukazatel, co jsem našel, tak byl žádná celá 0,3% bylo podloženo. A to ukazuje tu nestabilitu, kolik je napákovaného toho zlata, kolik těch fondů tady vlastně jenom spekuluje, vlastně vsází se na to zlato, ale tu reálnou hodnotu pod tím vůbec nemají. A když by došlo k nějakému kolapsu toho trhu, což se jednou za x bambilion let stane, tak mám jenom papír, který vlastně nemám nic. Jo. A tohle je ta hodnota, kterou vlastně držím fyzicky v ruce. My tady máme, že? Tak já to můžu rovnou ukázat, kterou fyzicky držím v ruce. Jo. Takže, jo, a to je vlastně ten zásadní rozdíl. Protože já můžu najít různý dobrý ceny papíry, které můžu různě kombinovat a diversifikovat ty akcie regionálně, podle světa dílu, oborově, podle typu jako podnikání. Můžu je i nějak třeba jako podle nějakého životního cyklu toho trhu, jo, jestli je prostě konjunktura nebo nějaká deprese, jo, můžu tam kombinovat různě jako mechanismy, ale pořád je to nějaký cenný papír, který často nemám vůbec ani v ruce a je to nějaká pohledávka za makléřem. Je to něco, co fyzicky nemám a mám pohledávku za někým, a když to někdo zanikne z nějakého důvodu, tak mám trouble. Kdežto ten rozdíl je v tom, že tohle právě držím fyzicky. Jo. A tím se to právě liší. Proto je taková ta jistota poslední instance a proto v těch krizích to jde jako kdyby nahoru. Takže ta strategie je dobrá, bych odpověděl, ale to zlato je trošku jako jinam. Je podle mě dobrý to vědět, protože dejme tomu, stalo se to, že v době, kdy byl covid a došlo vlastně k přetržení těch dodavatelských řetězců, tak došlo k odpoutání ceny toho papírového zlata od toho fyzického, že? To se vlastně stalo tak. No, tam toho bylo víc, tam došlo dokonce i k tomu, že spousta těch dodavatelů fyzického zlata nemělo zlato. No, dokonce došlo, ukázalo se, že spousta firm, které tady garantovali výkupy, tak najednou nebyli schopni vykupovat. Ti, co slibovali, že budou dodávat, nebyli schopni dodávat. A právě tady jde o to, jestli je ta firma velký hráč, nebo malý hráč, jak to má postavený. Ty. Pokud zvažujete nákup fyzického zlata od obchodníka, kterýho jsme prověřili, tak klikněte na to pod videem, protože dostanete 5000 korun slevu na vstupní cenový navýšení, a kdybyste chtěli, tak máte možnost to probrat i s odborníkem z té společnosti na zlato, který zodpoví vaše dotazy, a taky tím podpoříte náš kanál. Takže děkujeme. A v době, kdy teda tady se
často, já jsem to zrovna v té době fakt šel, já jsem potom šel kupoval a říkám, u koho, kde, všude vyprodaný, všude to měli, a když už to na webu měli, že to mají, tak pak jsem tam volal, jestli to skutečně mají, tak mi řekli, že teda nemají, ale pokud vím, tak vy jste mi nakupovali, přes vás jsem nakupoval furt, je to tak? Ano. A mohl jsem u vás koupit i slitek jakože jednorázově a i ty spořící produkty vlastně všechno běželo, že jo? Ano. A je to přesně ono, že tím, že vy jste jako největší v Česku, tak vlastně vy máte zlato, i když ho ostatní nemají. No určitě. Ono to není, to největší jsme až jako důsledek je toho. Jo? Ta realita je taková, že my máme velkou obchodní smlouvu s rafinerií Pump, což je švýcarská rafinerie, která sídlí ve Švýcarsku v kantonu Ticino blízko italských hranic. Je to taková velká rafinerie, vlastně továrna zlato. Je to firma, která kupuje ten kámen, který obsahuje zlatou rudu. Je tam nějaký proces rafinace, kdy oni, když koupí ten kámen, tak ho navrtají, udělají nějaký kontrolní počet vrtů. Podle toho potom do spektrometru ten vývrt zjistí, jaké je složení toho zlata, kolik ho tam v tom je, stanoví vůči tomu nějakou jednotkovou cenu a pak to prochází tím procesem rafinace, kdy se to vlastně jako válcuje celý, rozdrtí se ten kámen, v kyselinách se rozpustí, pak se elektrolyzou nabaluje to zlato na ty katody a pak se to seškrabuje, jde to do nějakých kotlů, pak se to rozpouští, čistí a tak dále. A je to vlastně celá ta rafinace, trochu jsem vysvětlil jako snadná slovo rafinerie. A ta rafinérka potom vlastně finálně vyrobí to zlato a ta rafinérka vyrábí zlato pro jakýkoliv průmysl. To se netýká jenom těch zlatých slitků mincí, které tady máme, ale týká se to vlastně jakýkoliv zlata. To znamená pro zubaře, pro IT, proč mikročipy obsahují velké množství zlata, pro zlatnický průmysl, kde oni vyrábí buď polotovary nebo nějaké finální výrobky, třeba zlatnický nítě, z který se pak tepou ty prsteny a tak dále. Jo. Dokonce dělají takový velký zlatý pruty, který se pak řežou a slouží jako polotovar na nějakou další výrobu. Nebo dělají dokonce jenom třeba střižky, to znamená, má to tvar a váhu mince, ale není na tom žádný motiv a ty prodávají třeba mincovnám, který tam potom něco vyrábí. Čili oni vyrábí to zlato pro celý ten sektor světové spotřeby a my máme tu výhodu, že jsme na něj velkou obchodí navázáni. A ta výhoda je skutečně jako velmi výjimečná. Nám to trvalo víc než 2 roky, než se nám podařilo tu rafinérii zasmluvnit. Prošli jsme velmi náročným scoringem, který jsme teda nakonec zvládli. A žádná firma v České republice není napojena na žádnou rafinérii. A to nám dává právě obrovské výhody. A jedna z těch výhod je, že když tady zlato není, tak my ho pořád máme. A dochází k tomu, že třeba příklad konkrétně na tom covidu to pěkně vysvětluje. Byly zavřeny hranice. A zlato se semka nedokázal dostat. Právě v té první fázi toho covidu, kdy se hledali ty mechanismy, jak vůbec to nastavit všechno, aby to bylo bezpečné, ale zároveň, aby se ta ekonomika úplně neochromila, tak se šlo často, jako se vylívalo dítě i s vaničkou, jak se říká, takže ty hranice se zavřely na chvíli. Takže se dělo to, že ten náš klient, který u nás nakupoval zlato, tak on nám vlastně pošle peníze a my obratem na denní bázi ty peníze posíláme do té švýcarské rafinerie. A tím pádem blokujeme nějakou tu výrobní kapacitu, která nám vyrábí to zlato a obratem nám ho dává do nějaké části toho trezoru, který tam máme pronajatý. A vlastně ten klient tím nákupem, který provede elektronicky, tak už má blokovaný to zlato, ale my samozřejmě nečekáme, než nám to zlato dorazí, ale máme velký skladový zásoby tady v České republice a obratem vyskladněme to zlato tady odsud. Čili ten klient, přestože třeba to zlato bylo na chvíli zaseknutý, tak díky zaprvé těm velkým skladovým zásobám, a i kdyby nám došli, protože byla zavřená hranice a nedokázali jsme semka dostat, tak ten klient mohl online nakupovat a mohl vlastně i prodávat, protože ta fixace samozřejmě je rozdíl mezi tím, kdy já pošlu peníze a kdy mi fyzicky dojde to zlato. My garantujeme dodání to celá 3 dnů, takže je tam nějaký časový jako zpoždění, ale já mezi tím můžu už nějakým způsobem klidně nakoupit a klidně prodat, to se děje elektronicky. Mm-hmm. Takže díky tomu navázání přímo na toho výrobce jsme schopni dodat zlato, když tady ostatní ještě nemají nebo už nemají, tak my ho v podstatě máme, protože jsme velmi dynamicky rostoucí jeho obchodní partner. A zároveň jsme schopni na omezených výkupů, protože zase zatímco ostatní jsou schopni vykoupit to zlato, pokud mají momentálně cash a můžou to vykoupit, aby to prodali jinému zákazníkovi, tak nic takového neděláme. My to zlato vykoupíme od klienta a pošleme ho zpátky do továrny a ta továrna ho vrátí do oběhu. To znamená, rozpustí ho a udělá z něho buď nějaký nový slitek, nebo z něho udělá nějaký zlatnický nítě, nebo prostě cokoliv, co zrovna momentálně potřeba. Jo. Proč ono je to tak, že ta rafinerie, nebo vůbec světová spotřeba zlata funguje tím způsobem, že zhruba jenom 1/3 do investičního zlata
polovina jde do šperkařského průmyslu, křesního zboží, 15% jde do průmyslového zpracování, zejména elektroniky, IT a podobně, a jenom 30% jsou teda ty investice. Jo? Čili ta rafinerka permanentně vyrábí něco, a pokud to momentálně není investiční zlato, protože nějaký propad toho zlatého trhu, protože se ekonomice daří, takže propad zlatého trhu třeba zrovna není tak velká poptávka po zlatu, tak se nic neděje, protože oni z toho udělají nějaký kousek polotovaru pro třeba zlatnický průmysl nebo pro zubaře nebo něco podobného. Ještě se zeptám, vy jste vlastně jednička, vy máte 80 tisíc klientů v České republice, dvojka je Golden Gate, oni mají 50 tisíc klientů. Nevím teďka Golden Gate, nevím přesně, já jsem se nedíval teďka do jejich výroční zprávy, ale to už něco přes 50 tisíc, že budou mít, to je takový odhad kvalifikovaný. A my jsme dosáhli 80 tisíc klientů, je to teď asi 14 dní zpátky, takže to je teď čerstvé. A díval jsem se na stránky Pampu a vy jste tam skutečně jako jediná... Jako jediná firma, která fakt jako je na těch jejich stránkách, že jako jste oficiální distributor nebo tak, proč si Golden Gate neudělá to samý? Proč se nezasmluvní? To je velmi náročný proces, ono to nejde. Jo. On ty rafinerie skutečně přibírají jenom velmi malý množství partnerů a oni nechtějí prostě dělat to, že by měli 300 partnerů a s každým zvlášť komunikovali, je to pro ně náročný, tak oni si vyberou jednoho, toho důsledně prolustrují a nechají ho trochu i vyčekat, protože já věřím, že součást té lustrace je i nějaký období, že člověk jako si počká. A když tím scoringem projde, který je velmi náročný, tak potom on slouží jako ta sběrná nádoba pro ty ostatní partnery, čili ta naše licence, kterou my to máme, tak je samozřejmě pro retailový prodej, že můžeme prodávat běžným zákazníkům, běžným domácnostem, ale pak tam máme i velkou obchodní licenci a to je ta sběrná nádoba, že přes nás můžou obchodovat ostatní partneři a nakupovat naším prostřednictvím vlastně ten pump. Jo? Čili ten pump se s ním bavit nebude, když to někdo přijde nakoupit nějaký množství zlata, tak ho odmítnou a odkážou ho na nás. Jo? A my tam tu licenci máme, se snažíme expandovat. My jsme velcí, těch 80 tisíc klientů máme v Čechách na Slovensku. Něco málo je v Polsku, tam začínáme. A velmi malý, jako spíš jednotky smluv jsou i někde jako v zahraničí, kde se snažíme působit prostřednictvím našich distributorů. Ale tu licenci máme postavenou na, nevím, jestli to je 7 nebo 8 zemí, je tam na starosti zahraničí. Jo. Zkusím to teďka trefit. Česká, Slovenská republika, Polsko, Rakousko, Maďarsko, Velká Británie a myslím, že Německo, že tam ještě. Jo. 7 zemí by to mělo být. No. Kde máme tu licenci? A ta licence je v různé míře aktivní. Někde nám to funguje velkoobchodně, kde to není vůbec vidět, protože vlastně nefigurujeme tam a ten finální klient to nevidí. A někde fungujeme primárně retailově a to je tady, jak si říkal správně, zatím nepůsobím přímo na ty finální klienty, ale spíš na ty makléře. Ono možná ještě bylo dobré, abych řekl, proč to tak vůbec máme. Ono jde o to, že to zlato má nějaký specifika, je jedinečný v celé řadě věcí, mimo jiný tím, že je nepadělatelný. A díky tomu je to zlato o něco dražší. A často, když řekli na internet, tak on se orientuje jenom podle ceny. A to je to největší nebezpečí, které je. Čili když jsme tvořili tu distribuci, jak jsme samozřejmě zvažovali, jestli prodává to nejlevnější zlato, které tady vůbec na trhu je, a to je zlato Argor Heraus, který ale nemá žádné bezpečnostní prvky, snadno se padělá a může kolem toho být nějaká aféra, jak my potom budeme klientům vysvětlovat, hele, u nás je to v pořádku, my to budeme od zdroje. Ten klient to nemá jak ověřit. Kromě toho, že se podívá na ty stránky, tak on to potřebuje nějak uchopit. A to zlato, které jsme začali teda vozit z té švýcarské rafinerie, tak má nějaký systém, který se jmenuje Veriscan. A ten systém zamezuje padělání zlata. Jo? A je to právě jako obrovská výhoda, že každý klient to velmi snadno jako může ověřit. To je taková jako asi první věc. Ale to zlato se pak manifestuje trošku vyšší prodejní cenou. A právě proto my jsme se rozhodli, že budeme komunikovat na finanční poradce, vysvětlíme veškeré ty výhody. My to přirovnáme vlastně jako k povinnému ručení, protože když jdeš na nějaký srovnávač, tak můžeš najít nejlevnější povinné ručení, ale často to není to nejlepší, protože ty potřebuješ najít nějaký poměr cena výkon. V určité ceně, kterou zaplatíš, tak potřebuješ nějaký balík služeb, který ti vlastně to povinné ručení dá, aby když srazíš nějakého srnce a zruší ti chladič, nebo odletí kamínek a rozbije se ti okno, přední okno auta, takže budeš mít, že ti to někdo vykryje, to pojistné plnění a že prostě dostaneš třeba i náhradní auto, máš tam nějaké věci, které tě v první chvíli ani nenapadnou, a ta pojišťovna na to samozřejmě myslí. A ty potom hledáš dobrý balík poměr cena výkon, ty služby a tu cenu, kterou za to zaplatíš. A s náma je to podobné, že máme nějaké výhody a ty výhody nejsou tak, že se podíváš na cenu a hned to tam vidíš. Čili proto ta distribuce je postavená tak, že komunikujeme přes finanční poradce, kteří, když jdou klientovi nabídnout, jak jsem říkal, hypoteční pojištění, stavební spoření nebo jakýkoliv produkt,
tak mají v nabídce i zlato a můžou klientovi vysvětlit ty výhody. A když se klient zeptá, nebo mu ho můžou nabídnout, tak vysvětlí, proč zrovna tohleto a proč zrovna právě tuhletu značku. A to je ta zásadní jako věc, proč nejsme tak známí veřejně, ale jsme známí v těch finančních kruzích. Můj největší strach je, že si dám 50 tisíc za falešný slitek. A i tady byla vlastně velká aféra, že jo, tady Ertrákun Zichrajit, kteří už teda dneska nejsou, tady prodávali falešný zlato, to byl pozlacený wolfram. Ano. Ty máš tady teda slitky. Tohle je jednouncový zlato, taková jako do peněženky, taková malá srandička. A to stojí dneska kolem, kolik stojí vlastně? Kolik mě stojí takováhle věc? Nevím dnešní cenu přesně, typu 51 tisíc korun, ale pohybuje se to přesně, jak říkáš, kolem 50 tisíc korun. A ten poslední rok nám to lítá nějakých 48 až 52, je asi ten, ta kolísavost. Za kolik tohle koupím sfalšovaný, falešný zlato? Falešný to koupíš, těžko říct, ono podražili i ty čínský weby, který to prodávají. Ale myslím, že to je něco kolem 800 korun, včetně dopravy. 800 korun, takže vlastně teoreticky, já kdybych chtěl, tak můžu za 800 korun tahat z Číny tohle a prodávat to teda se slevou, aby to lidi brali za 45 tisíc, normální prodávají za 50. Ano. Takže je to obrovský riziko. Tohle se strašně třeba já bojím. Ano. A ty říkáš, a děláš dobře, děláš dobře. Ty říkáš, že to je tohle je nepadělatelný zlato a tohle je padělatelný zlato. Ano. Jak může být tohle zlato nepadělatelný? To je ono, to je ta klíčová otázka. Já možná držím teďka to falešný, že? To je otázka, to můžeme hned zkusit. No. Tu metodu, jak se teda ověřit, kterou má k dispozici každý. To je otázka za 50 tisíc, bych řekl. No, pokud je dneska cena 51 tisíc, tak bych řekl, že to je cena za otázka za 51 200. Což je ten rozdíl mezi tou cenou 52 a tím falešným slitkem. Čili je to jednoduchý. Ta rafinerie PAMP, ona je takový inovátor. Ona vlastně byla první, která začala na ty slitky dělat ozdobný motiv. Dokonce byla první, která ty slitky začala dělat podobně jako mince, že ten motiv byl vystouplý na povrch, čili se hůř padělo. Už to nebylo jenom, že někdo vytvořil raznici a bouchl do toho a ten prolis byl směrem dovnitř, ale udělat to směrem nahoru je náročnější, ta vlívaná fáze. Potom tam začal dělat ten motiv velmi náročný, dokonce za tenhle ten motiv, to je Lady Fortuna, bohyně štěstí a náhody. Oni ta rafinerie vyrábí několik motivů podle toho, do které části světa jde. Oni jsou skutečně obrovští, je to jedna z největších rafinerií na světě. Je certifikovaná LBMA, to je sdružení vlastně těch největších rafinerií, London Boylan Market Association. A je tam teda motiv Lady Fortuna, bohyně štěstí a náhody, a pro ty další trhy, třeba pro Asii, tam má Budhu nebo Mahalakšmi, pro hinduisty, buddhisty, pak má motivy pro ten Blízký východ s nějakým srpkem měsíce, jo, a snaží tam nějakou tu kulturu promítnout vždycky do toho slitku v té části světa, kde to prodává. A on je velmi propracovaný ten motiv a získali za to nějakou cenu. A oni jak šli vlastně v tom zdokonalování těch slitků dál a dál, protože tyhle ty prvky jsou nejen esteticky a hezký a zajímavý možná i sběratelsky, ale jsou hlavně bezpečnost. Protože vždycky uměrně té technologii potřebuje ta rafinérka být trochu napřed před těmi padilátory. No a ten poslední prvek, který tam dali a který má jenom rafinerie PAMP, a mohou ho mít jiné rafinerie, které si to od nich pronajmou. Koupí si tu licenci vlastně na tu technologii. Ta technologie se jmenuje Variscan. Je to napsáno na tom slitku zezadu, že to je vlastně Variscan systém. A funguje to na principu otisku prstu. Tak každý z nás má papilární čáry, které jsou jedinečné a jsou s náma od narození a dokonce, když si ty pouštářky nějak poškodíš, tak oni jsou tam někde pod tím a znovu vyrostou úplně stejný, nemění se a jsou nezaměnitelný. Tak ta rafinerie si uvědomila, že ten slitek, který vyrobí, tak má na sobě takovou krupičku, která není vidět pouhým okem. Takové množství propadlin, výstupků, a ta kombinace těch výstupků a propadlin je jedinečná a vytváří něco jako ty papilární čáry. A jsou nezaměnitelné. Takže ta rafinerie si tohleto uvědomila. A potom vytvořila jednoduchou technologii, že ten slitek vyrobí, zabalí ho do té folie a potom i s tou folií to projde tím Variscanem. To znamená, udělá digitální fotku s velmi vysokým rozlišením a tu digitální fotku nahraje do centrální databáze fotek. No a protože dneska máme každý z nás malý počítač v kapse, jmenuje se to telefon, tak díky tomu dokážeme si to snadno ověřit. Takže umí to pouze iPhone, teda to ověření toho Variscanu, protože je to systém, který je uzavřený. Oni to nechtějí pustit na Android, aby se to nedalo snadno hacknout, aby to nikdo nezneužil. Takže funguje to zatím pouze na iPhone. A můžu si stáhnout aplikaci, která se jmenuje Variscan systém. Ta aplikace je zdarma. A stáhnu si, zaregistruju se, udělám si kontrolní fotku toho slitku, obratem mi přijde, jestli ten slitek je pravý nebo falešný.
a já vlastně vím, na čem jsem. Čili je to strašně jednoduché. A pokud třeba nemám iPhone, což polovina světa má, polovina nemá, polovina na Androidu, tak je to velmi jednoduchý počet aplikace zdarma. Čili každý z nás zná někoho, kdo má iPhone, pokud ho nemám konkrétně já. A řeknu, hele kamaráde, prosím tě, ty máš tady ten iPhone, nainstaluj si aplikaci, ověř mi to a teď si klidně odinstaluj. Jo? Čili je to velmi jako dostupný a ta varianta B je, pokud bych koupil ten jiný typ slidku, jako třeba ten Argor Heraus, tak dochází k tomu, že musí mít nějaký puncovní úřad nebo někam, kde mají specifické nástroje, aby to dokázali ověřit a oni často, třeba u nás to dělá Safina, to je velkou obchodní s drahými kovy, když tam chci nechat ověřit zlato, tak oni mi řeknou, ano, my vám to ověříme, ale my vám ho znehodnotíme, to zlato. Roztaví. Takže oni ho rozstříhají, roztaví, rozpustí a v tom tekutým stavu to změří spektrometrem, což je taky paprsek, který nám ukáže složení toho zlata, ale ona by to prozářila, on se dostane do hloubky 1 mm. Čili ona to musí být skutečně jako velmi, velmi tenká vrstva toho zlata, aby zjistili, z čeho se to skládá. Takže oni ho úplně znehodnotí. Já teda vím, že to zlato je pravé, teď už v tuhle chvíli, když jsem tím prošel, ale mám místo slidku kaluž zlata. Takže už to není zlato investiční, ale zlomkové a to má zase horší výkupní cenu a já jsem ztratil 15% jenom tím, že jsem to ověřil. Navíc zaplatím ještě za to ověření. Takže je to destruktivní metoda. A těch nedestruktivních metod je velmi málo a tohle je ta nejsnažší z nich, která je široce dostupná. Čili ty naše slidky jsou úplně nepadělatelné a ještě nedávno, když jsme začínali před těmi, když já jsem nastupoval před těmi 9 lety, tak to nebyl žádný problém. Jo. Tehdy se padělaly zejména ty velké slidky, ty kilovky, čtvrtkilovky a jednalo se vlastně o slidky, které jsou vysoký, tou svou hmotností už se nedělají v tvaru placky, který máme jako přední zadní stranu, ale jsou spíš ve tvaru kvádru. Ta čtvrtkilovka vypadá asi jako krabička od sirek, čili už má opravdu tvar kvádru. A to padělání probíhalo tak, že se buď ten slitek udělal, jak si popisoval, že to byl wolframový kvádr, doplní třeba o iridium, aby vyvážili tu přesnou hmotnost a obalili ho do nějaké krusty zlata a ta krusta, když byla dostatečně tlustá, tak se to taky těžko prověřovalo, protože ten člověk mohl udělat metodu škrtu, že škrtl na povrchu průběřským kamenem a zjistil, že ta barva toho škrtu je stejná, taková nejjednodušší, nejčastější metoda. Mohl to zvážit, vážilo to přesně, mohl to změřit, měřilo to přesně. Udělal povrchový test lučavkou královskou, nebo to změřil spektrometrem dokonce, ale protože to byla silná vrstva zlata, tak se to nedalo poznat. Jo? Čili padělaly se zejména ty velké slidky, kde to bylo náročnější a skutečně bylo potřeba to rozstříhnout a nějak znehodnotit, aby člověk zjistil tu pravost. A nebo pokud měli taky minšetrné metody, že vlastně to navrtali z boku, tomu se říkalo štoly, a do těch dávali wolframové tyčinky a zase pokud to člověk rozřízl a netrefil se do té tyčinky, tak to vypadalo, že to je v pořádku, ale přitom to bylo jako emmental provrtané tím iridiem nebo tím druhým kovem. Takže bylo takový jako náročnější, ale ta technologie, jak se posunula, tak dneska vidíme, že už není potřeba, aby ti padělatelé to ani vyráběli, ale oni si to můžou dokonce koupit někde v Číně, což je velmi nebezpečný. A právě proto možná je dobrý, že točíme tohleto video, aby se tyhle informace dostaly na veřejnost. Je nebezpečný kupovat zlato, který ty bezpečnostní prvky nemá, protože když ho koupím, tak je velká šance, že koupím padělek a tohleto zlato vlastně velmi snadno ověřím a je to nepadělato. A ty si myslíš, že dovezeš padělaný zlato? Předpokládám, že jsou tady dvě pampky, jedna z nich je falešná, že? Je to tak. Jeden ten slidek je pravý, jeden falešný. Takže je tam úplně to sami, oni použili úplně jejich znaky, všechno, dokonce tady je váš QR kód. Vypadá to totožně, je to velmi zavádějící. Je tam certificate number, to je super, takže oba dobrý. Takže jeden z nich je falešný, jo. Nepoznám to. Poznáš to ty podle pohledu? Jakože, no tím, jak že to poznám? Takhle. Váhově to nepoznáš, váží stejně, vzhledově to nepoznáš, vypadají stejně, ale já tím, že s nima pracuju, tak už to jako poznat dokážu. Problém je... Magnet drží obojí? Magnetovou zkoušku vyprošli? Magneticky jsem to neskoušel, to je pravda, ale ten padělaný slitek je o něco vyšší. Takže to je taková jako metoda, kterou se to dá poznat, ale to poznáš ty teď tady, protože máš vedle sebe. A když ten člověk dostane jenom jeden, tak to nemá jak porovnat. A poznáš to třeba ty, když seš profík a držíš to denně v ruce, tak už potom tam najdeš nějaký prvky, který vás to poznadá, ale pokud nejseš ten profík, tak to nepoznáš. Když ti takhle dám třeba ten Argor Heraus, no, tak prostě nevíš. Jo. Vypadá to naprosto dokonale jako ten pravej slitek. Toto je falešný? To je falešný. Aha, okay. Takže...
A to je právě to, co se nedá ověřit. Jo. To je to slabý místo. Tohle tenhle, místo tenhle vypadá trošku tlustší. Ano, vedle se. Ano. Asi. Teď, když mi to říkáš. Jo. Ale chvíli mi trvalo, než jsem si toho všiml. Uh-huh. Je to opravdu jako nepatrný rozdíl. Nepatrný. Já jsem slyšel, že oni tou metodou, kterou už to dělají, že to nepozná ani spektrometr. Že prý oni to nějak nanáší jako šupinkama, co si... To by muselo jít skutečně o ten velký slitek, jo? Že by tam byla velká vrstva pravýho zlata a on by se nedostal skrz. Jo? Tohle je příliš tenký, takže ten spektrometr by to poznal. Ale je to teda ověřený Veriscanem, takže v podstatě já, když si to teďka naskenuju do té aplikace Veriscan, tak mi to vyhodí, vyhodí ten falešnej. Ano. Takže děláte ještě teda jednu věc. Prodejci zlata vlastně, když to řeknu, když to dneska nakoupím a prodám, tak ten spread se pohybuje kolem 10%, když to dneska nakoupím za 100 000 a rovnou se ti řeknu, já vám to rovnou prodávám zpátky, tak přijdu o 10%. Dělají obchodníci to, že překupují, že to ode mě jeden vykoupí a druhý mu to prodá, tím pádem má na tom 10%, což je super. Vy tady toto neděláte, vy říkáte teda, že máte prvodržitelství, jako když vám vrátím slitek, tak vyhodet, on jde prostě zpátky do rafinerie, dostaví ho a vždycky vlastně jsou prvodržitel toho daného slitku. Ano, je to tak. Možná vysvětlit proč, jo? Ta otázka teďka se nabízí, když to má Veriscan, proč bych to vracel do výroby a zvolal to. Jo? Ono je to o tom, že ten Veriscan přišel až někdy po roce 2006, kdy jsme ho tady začali propagovat na našem trhu, předtím do té doby tady vůbec nebyl ten Veriscan. A nám se samozřejmě vrací ty slitky, které jsou neveriscanový, primárně. Protože jedna z základních pouček je zlato nekupuju na rok, na dva, zlato potřebuji držet nějakou dobu, jak si řekl správně, tam ten takzvaný spread. Možná vysvětlím ještě, co je spread. Spread je rozdíl mezi prodejní a výkupní cenou. Když klient nakoupí zlato, tak je to jako kdyby šel do směnárny a koupil si eura, tak to má prodejní kurz a výkupní kurz. A ten rozdíl mezi tím je marže té směnárny, v tomhle tom případě, a říká se tomu spread, v tomhle tom případě vlastně my máme spread 10,5%. On není úplně obvyklý, máme jeden z nejnižších spreadů. Když se díváme obecně, jak se vyvíjí ty ceny, tak často je to kolem 13-14% na té trojské unci samozřejmě, záleží, jak je to velký slitek, protože ten spread se odvíjí od velikosti slitku. Gramový slitek má spread kolem 30%, kilový kolem 4,5%, unce má 10,5%, říkám naše hodnoty, konkurence to mývá trošku větší, my jsme s tím spreadem velmi jako příznivý vůči klientům. A čili ten spread je jedna z těch klíčových hodnot vlastně, kterou ten klient musí vzít a vlastně určí mu nějakou návratnost té investice a je to takový asi klíčový parametr pro toho klienta, aby se vlastně rozhodl, jak velký slitek si koupí, jak rychlá ta návratnost tam bude. Jedna z těch věcí, co teda říkáme, je, aby to klient nekupoval na rok, na dva, na tři, ale prostě na delší dobu, protože potřebuje, aby mu to vyrovnalo vlastně minimálně tu hodnotu toho spreadu. Dneska koupím se minus 10 a potřebuji to zlato nějakou dobu držet, abych se dostal do plusu, abych vlastně ten spread překonal. Pokud zvažujete nákup fyzického zlata od obchodníka, kterýho jsme prověřili, tak klikněte na odkaz pod videem, protože dostanete 5000 korun slevu na vstupní cenový navýšení a kdybyste chtěli, tak máte možnost to probrat i s odborníkem z té společnosti na zlato, který zodpoví vaše dotazy a taky tím podpoříte náš kanál. Takže děkujeme. Já jsem teda jednouncovej, já si myslím, že ten spread jako u těch jednouncovek je takový pro mě jako optimální poměr. Jo, určitě, to je velmi dobrá gramáž. No, takže jsou jednouncovej a vy vlastně nabízíte, ona stojí třeba kolem těch 50 tisíc a vy máte DCA bota, vy máte možnost jako pravidelných dollar cost averaging, vlastně pravidelných nákupů, takže vlastně funguje to tak, že já vám posílám peníze a vy mi zafixujete v ten moment, když vám pošlu 2000, tak vím jako tak si uspořím třeba nevím 5% toho slitku a tak postupně vlastně až to dospořím, tak mi to posíláte. Posíláte domů. Jo, takže vlastně pro normální lidi, kteří se dávají trvalák na různý tady tyhle, tak vlastně u vás je tohle možný. Ano, je to vlastně to, čím jsme se dostali mezi tu běžnou klientelu, protože jak jsem říkal, dřív to zlato bylo v záležitosti movitých lidí, člověk když chtěl slitek za 50 tisíc, musel mít v keši 50 tisíc, takhle já nepotřebuji 50 tisíc. A ten zásadní rozdíl je ještě v tom, že mám třeba 2000 korun, 3000 korun, můžu si koupit gramový slitek, ale gramový slitek je extrémně drahý, ta gramová cena v tom malém slitku je hrozně drahá. Vymyslím si, gramový slitek dneska stojí 2300 korun. Když se podívám, kolik mě stojí gram v té trojské unci, tak mě to bude stát třeba 1600-1700 korun. 2300-1700, plná cena gramu. A rozdíl nákup, výkup, ten spread, na gramovce 31%, na uncovce 10%. Tady čekám třikrát tolik, než tady, než se mi vrátí ta investice. Čili vlastně ten člověk, který nemá ten velký balík peněz, tak může kupovat, jako by ho měl.
díky tomu průměrování. A to je ta obrovská přidaná hodnota toho průměrování, to je první věc. A druhá věc, jak říkáš, podle toho okamžiku načasování, kdy já tam pošlu ty peníze, tak nakupu buď levnější nebo dražší ten gram, protože my fixujeme cenu denně. A ta cena samozřejmě každou minutu kolísá na burze, ale to se nedá hlídat každou minutu, aby jsme s tím obchodovali. Čili my stanovíme denní cenu každý večer po 19. hodině a klient, když nám pošle peníze a jsou u nás do 11 hodin do druhého dne, tak má fixovanou přesně tuhle tu cenu a podle toho, do jakého té gramové ceny se trefí, tak podle toho nakupuje. Takže je to strašně jednoduchý a jak říkáš, jednou nakupuješ trošku dráž, trošku levnějc, jindy zase a dochází k tomu, že ta cena se nám vlastně průměruje a já docházím k tomu, že finálně, až mám ten slik naspořený, tak si můžu nechat poslat domů. A vy nabízíte vlastně i možnost uskladnění, což třeba, třeba domácí, že toho nechci mít někde jinde. Ale teoreticky vlastně, když řeknu, kdybych se bál, že mě někdo vykrade, tak můžu u vás udělat to, že si prostě budu spořit a řeknu, každou druhou unci si schovejte u vás, a protože vy máte safe dostatečně pojištěný. Třeba u pojištění třeba konkrétně jsem zjišťoval vlastně, že když člověk musí splňovat, že musí mít safe, musí být ukotvený do zdi nebo podle, podle přesných jako tohle. A ještě tam jsou limity, že když máte pojištění domácnosti na 1 milion, tak třeba nějaký procento z té ceny je na tady tyhle ceniny. Takže dá se u vás nastavit, že to řeknu, že posílejte mi každou druhou unci, jak každou jako sudou a každou lichou třeba mi uschovávejte, případně platím za takovou úschovu něco. Máš pravdu, dá se to u nás uschovat. Ta úschova je nadživotně zdarma, použiju termín. Jo. Ono to znamená, že já to mám u nás, do té doby, než si to vyberu, tak to u nás je, čili do konce života klidně a pokud bych zemřel, tak samozřejmě notář určí dědice a ti to zase u nás můžou nechat, protože plynule navážu na tu předchozí smlouvu. Čili to je jakási úschova nadživotně zdarma. Jsme jediná firma, která to nabízí. Ale vzešlo z toho, jako vzešlo to tak nějak, jako řekl bych, za života. My totiž jsme nečekali, že by u nás někdo chtěl skladovat zlato. My jsme vyšli z toho, že když zlato ve fyzické podobě, tak jsme se... Tak každý doma, to taky první, co... A mělo by být doma, protože to je právě ta jistota poslední instance. Jo. Něco se děje, beru zlato, odchází. Jo. Je to sice ten krizový scénář, ale to je ten důvod, proč to lidi kupují právě. To je ten motiv. Ale zjistili jsme, že celá řada klientů, jejich celá polovina, to doma nechtějí. A paradoxně tím, že obchodujeme ještě na Slovensku, tak z válkou na Ukrajině to ještě víc vzrostlo. Chce velká část, zejména teda slovenských jako klientů, to nechává tady u nás v České republice v těch našich trezorech. Chápu, čili ona nabízíme uskladnění zdarma. No, tak a můžu tam zítra přijet teďka, když bych měl u vás v trezoru, tak můžu zavolat... Ahoj Filipe, můžu si pro to dojet, naložím si a jedu dál? Je to možný určitě, samozřejmě, pokud nás máš to zlato, tak se dá vyzvednout fyzicky, je tam poplatek za manipulaci, protože my zase úplně nechceme z bezpečnostních důvodů, aby u nás vlastně byl nějaký velký pohyb osob na té centrále. Určitě. Ale jde to, takže tu bariéru jsme tam udělali tím poplatkem, je to 500 korun, takže dá se zavolat a vyzvednout to přímo u nás. A nebo můžu podat žádost s ověřeným podpisem, aby bylo jasné, že to píše ten klient, a ne, že si někdo tady napíše, pošlete mi Františkovo zlato tady na tuhletu adresu, takže tam potřeba ověřený podpis. A obratem to posíláme, vlastně ten klient to má za 3 dny doma. Jo? Čili dá se udělat buď to, nebo to. Sídlíme v Moravských Budějovicích, čili to je takové místo na Vysočině, kam pokud jsem třeba ze Slovenska z Prešova, tak to mám hodně daleko, tak asi využiju spíš tu poštu. Pokud naopak jsem tady někde od Brna, tak to mám hodinku, tak můžu teoreticky jako zase sednout do toho auta a spojit to s nějakou cestou a vyzvednout si to. Takže určitě to dá. Už si u vás někdo koupil třeba takovýhle jednu uncovky za třeba 4 miliony, vyzvedával si to osobně a přes Veriscan takhle každou si fotil? Hele, tohle jako detailně nevím, my to máme rozdělené z bezpečnostních důvodů, takže nevím, kdo co přesně nakupuje, ale ten náš roční obrat je teďka 2 roky po sobě 2,3 miliardy, což znamená, že přes nás teče 6 milionů denně, tak je dost reálný, že si někdo nakoupil velké množství slidků a to, že si to ověřují, to asi jo, my dokonce prodáváme takzvaný multigram, to je takový odlamovací platíčko, někdo tomu říká čokoládky, protože některé konkurenční rafinerky to mají v podobě, vypadá to jak čokoláda, kdy vlastně přes hranu stolu ulamuješ tu jednu, tu jednu tabulku, jako kdyby té čokolády. Tak my to máme tak, že tak je vlastně ten slitek, tak to jsou takový performovaný jako malinký kousíčky, je to takový platíčko, takhle jako velké, takhle rozdělený, má to 5x5 je tam těch gramovek. A je to právě pro ty lidi, co chtějí kupovat gramy právě z důvodu těch katastrofických scénářů. Zase, je to zavádící investičně, to je samozřejmě nesmysl. Jo, to si řekněme rovnou, protože ten gram je strašně drahý.
a je tam velký spread, takže investiční nesmysl. Ale když byla začala válka na Ukrajině, tak se to nedalo 3 měsíce sehnat a ani u nás tohle to nebylo, protože v celém světě to bylo vyprodané a ta rafinérka to nezvládla vyrábět. Jo. Byla obrovská poptávka. Jo. Já jsem v tomhle na stříbrňáky. Že jednouncovej stříbrňák je pro mě nákup Albertu nebo nádrž benzínu a jednouncový zlato je, že když někam dojedu na to místo, tak vlastně dejme tomu, každá unce by mi tam měla pokryt, dejme tomu, 1 měsíc života, než se člověk tohle. Jo. Jo, jo, ne, to jsou ty pragmatické úvahy vlastně, proč se to zlato často kupuje. Jo. Tam je opravdu, proč těch motivů nákupu zlata je celá řada. Jo. Motivy jsou právě ty investiční, jak se bavíme, ta páka proti tomu pádu burzy a dalším věcem. A ty druhy jsou takový ty bezpečnostní, které poskytují něco, co bychom nazvali něco jako subjektivní užitek toho člověka. Jo. To se nedá úplně vyčíslit penězi. To je vlastně princip celého pojištění. Lidi se pojišťují. Nedává to moc smysl, že platí někomu za něco, co asi třeba vůbec nenastane, ale jim to dává nějaký vnitřní klid a nějaký pocit bezpečí, že ty věci můžou plout. Když mi zhoří dům, tak nekončí, no. Ano, můžou plánovat ty věci bez nějakého jako rizika, dá jim to klidný spaní a to je ten vnitřní pocit jako nějakého nějaká vnitřní hodnota, kterou jim to dává. A to je vlastně u toho zlata s tím motivem, to právě lidi kupují. Co kdyby náhodou, mám tady generátor, mám tady studnu, koupil jsem si zbraň, přeháním teďka, ale zase na těch extrémech to hezky ukazuje, takže ta část lidí nakupuje, proto ty multigramy. Teď nad tím přemýšlím, vlastně, že když to řeknu, pokud bych jel z Ukrajiny a nakoupil si tam za 1000 tady takovýhle falešný slidky a přijel semka a tady to prodával, tak vlastně mě dává smysl jediná věc a to je ta pumpka právě proto, že když tam dojedu, takže si to můžu skutečně ověřit. Dejme tomu, kdybych měl, kolik mě stojí ověření, kdybych měl, ne pumpku, kdybych měl tohle, měl to teda pravý, a dojel jsem tam na to místo a chtěl to někomu prodat. Kolik mě stojí, to zaprvé to prodávám cizímu, pojí by se to jednoduchý. Přes Veriscan, víte, vykoupíte, vy to i vlastně zahraničí, dejme tomu, vykupujete vy, takže pokud se trefím do těch 7 zemí, ale je to velmi jednoduchý prodat v té, dejme tomu, ceně, která je velmi blízko tomu, kolik to skutečně stojí. A dejme tomu, pokud mám tady takovouhle, kolik by mě stálo to ověření, když mi to tam někdo řekne dobrý, tak jak to ověřit? Tak pojďme někomu, kdo to třeba rozstaví, nebo jaký metody. Jak si myslí, jak bys mi doporučil, kdybych měl dneska Argor Herausku, potřeboval jsem mu prodat v Německu, kolik mě to bude stát na tom spreadu, ještě dejme tomu. Ono nejspíš by to bylo tím, že bys to šel, protože oni ti řeknou, že to vlastně znehodnotí rovnou. A tím pádem ty už musíš rovnou nejen ověřit, ale rovnou to tam dát k výkupu nejspíš. Či bude to ta situace, když se rozhodneš to prodávat a během toho proběhne to znehodnocení, protože nejspíš neřekneš, ověřte mi to a pak mi vraťte kaluž zlata. To je jo? Čili byla by to rovnou jako součást té transakce a tam oni by to promítli do nějaké výkupní ceny. Nejspíš by tě krátili, protože by řekli, nekoupil jste to u nás, ještě to musíme jako ověřit. A podle toho, co by z toho vypadlo, jak by ti nabídli cenu, podle toho, jak moc by to bylo pravý, jaký procento zlato by tam jako potom finálně v tom bylo. Ta ztráta je tam velká, ale obecně, když vynechám všechny tyhle ty věci, jo, kdy ta protistrana, která je na koni, proč ty chceš prodat, tak by tě mohla tlačit jako dolů s cenou. Takže nechám vyložit transparentně, to nabízí třeba ta Safina, která je skutečně obchodník s cennými kovy a vykupuje zlato, stříbro z různých dědictví, starý, já nevím, šperky polámaný a nějaký starý zuby, co se najdu někdy po babičce a podobně z těch různých dědictví, tak oni tam mají férovou cenu na denní hodnotě za gram investičního zlata a gram zlomkového zlata. A ten rozdíl mezi tím, co si vzpomínám dobře, tak bylo do trojské unce, tam byla ztráta 15% a na trojskou unci 10% podle velikosti. Jo? Čili to je hned obratem, pokud by šel někomu kvalifikovanému, tak už jenom ta ztráta na hodnotě toho zlata, na té výkupní, už jenom tímhletím. Nehledě ještě nějaký ten poplatek, nějaký 100 Kč za to, že mi to někdo ověří. Bavíme se o tom, že tenhle, kdyby byl pravej, oproti tomuto slidku je dražší. Jaký je tam rozdíl na ceně? Kolik zaplatím za to, že mi to posílají přímo z rafinérie, že jsou prvodržitel, že tam mám ten Veriscan? Kolik si připlatím na tom 50 tisíc? To záleží. Tam je totiž velký jako kdyby rozdíl mezi tím, jaká to je rafinérie. Často se děje to, že když tu jdu koupit do nějaké zastavárny a dal to tam nějaký chudák v nouzi nebo nějaký zloděj, tak ta cena může být jako sražená dolů samozřejmě. Já tam teda mám velký riziko, že koupím nějaký falso, ale zase ta cena může být jako velmi příznivá, když se trefím jako kdyby dobře. Jo. Takže jde opravdu o to, jestli kupuju od solidního obchodníka nebo z nějaké jako druhé ruky nebo něco podobného. Takže ta cena může být jako dost rozdílná. Jo. Ale může to být třeba 2000 korun, 3000 korun na tom slidku. Zase záleží, o jaké gramáži se bavíme. Když se budeme bavit o trojské unci, tak tam by to mohlo být tak 2500 korun ta přirážka nad. Ale to je právě to, co je matoucí. Jo. Protože řeknu úplně jednoduše, kdybych si vzal tady značku Pump a třeba značku Argor Heraus,
obě dvě budu mít o váze trojské unce, tak já jsem schopnej koupit ten Argor Herald za nějaký třeba ty dva, maximálně třeba 2,5 tisíce korun, jako kdyby levněji. No ale za o ty 2 a 2,5 tisíce korun levněji to zase jako kdy prodám. A já tohle koupím o něco dráž, ale zase to dráž prodám. Jo. A právě není rozhodující ta prodejní cena, ale ten spread, rozdíl mezi prodejní a výkupní cenou. Jo. To je ta klíčová hodnota. A to je to, co většina lidí vůbec netuší. Protože jestliže tohle já koupím a bude tam, sice cena bude příznivější, ta nákupní, ale rozdíl nákup výkup bude třeba 15%. A tohle to vykoupím třeba o 15 dráž a bude tam rozdíl nákup výkup 10%. Tak je tohle zlato levnější dokonce. Tohle je mnohem levnější a mnohem výhodnější. Ale to je to, co není vidět na první pohled. A to je to, co ten klient vůbec netuší, když s tím nebyl předtím ve styku. A to je ten důvod, proč my to distribuujeme přes finanční poradce, aby to klientovi vysvětlili. Jo, protože ty první motivy, které vedou k tomu nákupu, nemusí být správný, pokud člověk nemá tu míru vhledu. Ono no, se řekne jednoduchý zlato jak zlato, ale není to tak úplně jednoduchý. A v tom spreadu teda ta pumpka, ten veriska, ten spread musí být trošku větší, nebo ne? No zase my tím, že máme tu velkou obchodní licenci, nakupujeme toho hodně, tak my to dokážeme stlačit zajímavě, takže to má 10,5%, to je to fakt velmi příznivý spread. Já je kupuju teda ty pumpky od vás, ne, takže... Ne, na české úrovni, ale jsme se třeba dívali do Polska a takhle do zahraničí, tak je to fakt velmi příznivý spread, 10,5%. Mně se líbí i jedna věc, vlastně třeba, když jsem nakupoval třeba jinde, tak tam člověk jako musí doložit tu fakturu, když to nakupoval, a to se jako často stane, že člověk už tu fakturu třeba nemá, nebo ji založil někam, takže někde ji asi má, každopádně neví úplně kde. A vy vlastně vykupujete ten slitek, dejme tomu, když já si od vás koupím. Tenhle je pravej, že? Když si od vás koupím, když si od vás koupím tady tenhle slitek a daruji ho synovi, nebo umřu, nebo ho někomu prodám z druhé ruky, tak vy vlastně mu prodáte už za tu cenu, protože standardně, když to někdo vrací zlato, tak řekne, vy jste ho nekoupil u nás, my vám dáme horší cenu, tak vy tu cenu garantujete i mému synovi, který to dostal v dědictví, nebo když to někomu prodám, tak vy vlastně garantujete furt tu plnou výkupní cenu, jako kdyby to on u vás koupil a nepotřebujete fakturu, je to tak? Nepotřebuje. Je to právě daný tím veriskenem, jo? Protože zatímco většina těch obchodníků samozřejmě nechtějí vykupovat moc to zlato zpět, jo? Chtějí ho levně nakoupit, draho prodat. Myslím v těch básnicích, že? Levně nakoupím, draho prodám a dlouho neplatím faktury. Taková ta poučka, je, jak zbohatnout. Tak chtějí levně nakoupit, draho prodat a potom to ideálně nevykupovat, nebo to vykupovat, až ta cena znova spadne. Jo? Protože když je to nahoře, tak musí najít klienta, který mu to prodá ještě dráž. Protože nemají ten cash. Když to u nás je ten rozdíl v tom, že máme nekonečný koloběh. My to levně vykupujeme v rafinérii, o něco dráž to prodáme klientovi, máme na tom velmi malou marži, protože děláme obrovské objemy, tak nás to krásně jakoli uživí. A úplně zpětně ten zpětný chod, kdy vlastně mi to levně vykoupíme od klienta a o něco dráž to dáme rafinerii. Samozřejmě to o něco dráž je daný díky tomu, že je tam potřeba pojištění, doprava, jo, zajištění, skladování a tak dále, čili to sebou nese nějaký náklady a nemalý náklady. Jo. Čili vybudování těch trezorů bylo jako velmi náročný. Takže to je samozřejmě zohledněné jakoliv v té ceně, ale my právě nemusíme držet taky kapitál, protože přes nás to jenom jakoliv protíká, jednak tam a jednak zpátky vlastně mezi náma, velkou obchodem a klientem na obou těch scénách, což je velmi výhodný. Tak to je jako jedna věc. A druhá věc, jak jsi říkal, díky tomu veriskenu my poznáme náš slitek. My poznáme, nejen standardně z toho kontroly podle nějaké číselné řady, ale máme číselnou řadu a ještě tu stupu verisken. Čili číselná řada nám říká, že tenhle ten slitek nakoupil klient František Novák přes obchodníka, který byl součást nějaké distribuční sítě a pozná dokonce, kdo mu ho jakoli prodal všechno. A když se k nám ten slitek vrátí, tak se nemusí vrátit do toho konkrétního klienta, protože automaticky předpokládáme, že se to buď dědí nebo daruje k nějakým významným výročím, ke svatbě, k promoci nebo něco podobného, můžu dát nějaký hodnotný dar, nebo k narození dítěte se velmi často používá zlatý slitek nebo zlatá mince. A tím pádem my jsme rozšířili tu garanci výkupu na majitele slitku. Kdokoliv je majitelem našeho slitku a dostal se k němu jakýmkoliv způsobem a má ho momentálně v držení a vrátí nám ho, tak má garantovaný výkup. Včetně my tam dáváme nějaký bonusy pro ty naše klienty, tak na toho obdarovaného přechází i ty bonusy, který dostává. Takže má velmi přátelskou výkupní cenu, jo, a tak dál. Čili dochází k tomu, že kdokoliv má to zlato v držení, dokonce paradoxně, pokud by někdo byl okraden a neoznámil by to a ten zloděj by šel nárokovat to, že by to chtěl odprodat u nás, no, tak to vykoupíme. Protože předpokládám, že okradený člověk by informoval policii, zároveň by informoval nás a pak naopak to zase zadržíme.
Což je taky fajn, jo, protože my poznáme, ano, tenhle ten slitek, tohleto číslo s tímhletím variskenem byl ukradený, takže my ho vezmeme. Tak když mě někdo vykrade, tak mám volat, že jsem byl vykradený vám, jo? To oznám. Určitě. Ne, určitě, jednoznačně. A otázka je, samozřejmě, já se domnívám, že by to potom dal někdo do nějaké zastavárny, neskončilo by to asi u nás, ale pokud by to skončilo u nás, tak to 100% dokážeme zachytit. Pokud zvažujete nákup fyzického zlata od obchodníka, kterýho jsme prověřili, tak klikněte na to pod videem, protože dostanete 5000 korun slevu na vstupní cenový navýšení a kdybyste chtěli, tak máte možnost to probrat i s odborníkem z té společnosti na zlato, který zodpoví vaše dotazy a taky tím podpoříte náš kanál. Takže děkujeme. Teda nejspíš potkali fyzicky. Vlastně uvažuji, že kdybych si chtěl koupit třeba fyzicky zlato za 1 milion, možná by bylo fajn se vidět s tím obchodníkem, kvůli milionu by dojela i do Prešova. No, určitě, jo. Jo, takže 1 milion je ta hranice. Přece jenom jako svět je online, je to strašně jako super, ale furt já třeba dřív jsem byl takový, že když jsem si zakládal účet, tak jsem chtěl tak na tu pobočku. Teď už tak teda tolik nemám, jo, ale kdyby někdo chtěl jako fakt utratit za fyzický zlato 1 milion korun, tak asi mi dává smysl nejenom jako kliknout na afil a online to tam objednat a poslat peníze, ale dá se teda vyloženě s tím člověkem potkat a on... Určitě. Jo, super. Dá se udělat i to, že ten člověk potom přijde na naši centrálu a vyzvedne to fyzicky. Jo, není to problém, máme tam... Dokonce pro tyhle ty klienty je tam taková jako bonifikace, že si s tím někdo sedne, slavnostně jim to předá, dostanou kávičku, číši vína a budou si to moc prohlídnout, nejen to zlato, ale i tu naši centrálu v těch prostorách recepce, kde se to vlastně bude odehrávat. A budou vlastně vědět, kde sídlíme, což možná taky taková dobrá kotva pro klienty, aby věděli, že to není žádná virtuální firma, ale že máme konkrétní sídlo v Moravských Budějovicích a dá se k nám dostat. Jak dlouho vlastně jste na trhu, Ibis? Firma má 25 let a vznikalo to postupně. Jo. Firma se původně věnovala IT technologiím, programovali jsme nějaký IT pro banky, postupně k tomu přirostlo nějak zlato. A dneska je to zlato ten dominantní biznis a to IT dělá hlavně IT pro nás. Jo? Ale je to moc fajn věc, protože nám to dává obrovský náskok. Teďka ten nový produkt, co máme, ten e-plan Gold a e-plan Rentier, jsou taky moderní produkty, řekl bych nadčasový. Jsou zabezpečený stejně jako banka, kdy vlastně já ten produkt ovládám přes mobil nebo přes počítačový rozhraní, přes svůj účet. A když chci udělat nějaký výběr, protože to jsou skutečně jako spořící produkty, podložený fyzickým zlatem. A když si dělat výběr, to znamená vybrat si část peněz, nebo si domů nechat poslat to zlato, tak zadám ten příkaz a přijde mi notifikace na mobilní telefon a já to potvrzuju přes Face ID nebo přes otisk prstu, stejně jako dneska bankovnictví. Jo? Čili máme to dvojfázové šifrování, stejně jako má banka. A tohle všechno máme právě díky tomu IT backgroundu, který jsme měli jako zpočátku, takže to nám dává jako trochu křídla v té produktové tvorbě. Vy vlastně umíte i to, že já si k vám spořím, posílám si peníze, vy mi fixujete cenu jako gramy zlata a já až tam mám něco naspořené, tak si můžu říct, hele, tak teďka mi pošlete jednu, a můžu si vybrat velikost toho slitku. Ano. I když už jako jsem nakupoval dřív, tak si to můžu pak potom teprve nechat poslat domů, je to tak, ano, že? Ano, já si dokonce vyberu, jestli to bude zlato nebo stříbro, slitek nebo mince, velikost toho produktu, ten... Jestli to bude gramovka, zlato nebo stříbro, myšleno, ale musím tak vědět, jako do čeho spořím, že jo? Nemůžu tam posílat a pak vám dám vědět, jestli... Ne, určitě, tam se to dá totiž přepínat, jo? Já spořím, tak jsme se bavili, u těch nových produktů, který mají teďka tady tohleto šifrování, tak to funguje tak, že je tam stanovený konkrétní aktivum, do kterého spořím. U toho e-plánu Gold je to kilovka, u toho e-plánu Rentier je to 300 gramový slitek. A my jsme se bavili, že ten gram je dramaticky rozdílný, jestli to je gram v kile nebo gram v gramovce. Jo, jsem říkal, že gram stojí 2300 řádově a gram v kile nás bude stát tak 1570, jo, čili úplně dramaticky rozdílná cena. A ten klient, který vlastně spoří třeba do toho e-plánu Gold, tak nakupuje velmi, velmi levně ty gramy, přestože má jenom 500 nebo 1000 korun, tak nakupuje cenu, jako kdyby měl 1,5 milionu na to kilo. A on se k tomu kilu jako prospořuje. A potom následně, když to kilo nebude chtít dospořit, nebo tu 300 gramovku nebude chtít dospořit v tom druhém produktu, tak se mu, protože se mu změní nějaký motiv, řekne, chci to držet fyzicky, nebo nevím, cokoliv se může stát, tak řekne, raději bych ty malý slitky. A přepne to. Aha. A ty gramy konvertuje na ten menší slitek nebo na tu menší minci, do zlata nebo do stříbra a to si nechá poslat fyzicky domů. Chápu. Jo, čili on tam má něco jako zlatý budget, který je konkrétně podložený konkrétním slitkem, v kterým má naspořený konkrétní gramy, vidí to přímo na svém účtu, tam je ten slitek vždycky nakreslený nebo graficky zobrazený, ne nakreslený. A zabarvuje se to množství slitků, který už má naspořený a on tam vidí i přesně, kolik poslal peněz, kolik má zafixováno gramu, je to tam na
tuším 0,4 místa, čili s velmi velkou jako přesností. A vidí tam, jak se odvíjí ta cena a kolik dneska stojí ten slitek, jaká je dneska výkupní cena. Vidí tam i grafy, takže vidí historicky, jak se ta cena vyvíjela a může se tam dopočítávat, kolik je do plusu a podobně. Čili je to moc jako fajn, takový uživatelsky velmi jako příjemný rozhraní a ten klient je vlastně velmi flexibilní v tom rozhodování, který slitek se rozhodne nakupovat. Protože se nám děje to, že klient třeba se rozhodl nakupovat 10 gramy, protože navíc neměl, protože by ho to stálo příliš velký měsíční vklad, aby spořil nějaký větší slitek. No ale třeba za 2 roky povýší v práci a ten jeho příjem se třeba zdvojnásobí a, uh-huh. a on řekne, proč jsem kupoval ty malý slitky, které jsou teďka zbytečně drahý, já můžu do větších. A tenhle ten nový produkt tohle to nabízí, že on si konvertuje ty slitky, které vlastně potřebuje podle toho, jak na to momentálně je. A taky jsou nečekané věci. Člověk naplánuje, že si bude odkládat nějakou pravidelnou platbu 20 let a pak se stane cokoliv. Přijde o práci krátkodobě, bouchne mu doma kotel, zrovna je zima, mrzne, on potřebuje peníze, no tak si z toho účtu vybere, koupí si nový kotel, prodá slitek. Jo. Uh-huh. Čili je to velmi flexibilní, nezavazující jo. A nejsou tam žádné povinnosti, ten klient se skutečně rozhodne podle svobodné vůle vlastně, co chce, nejsou tam žádné pokuty, sankce, nic, on prostě platí, jak chce, kdykoliv mu řádný vklady, kdykoliv výběr, je to velmi svobodný. A dejme tomu, kdybych si spořil do té jako kilovky za 1,5 milionu a měl tam 500 000 a řekl, nechci to ani posílat, pošlete mi peníze, potřebuji teďka peníze, tak vy najdete nejbližší slitek té velikosti, nebo jak to vlastně rozdrobíte? Ne, tam to funguje jinak, on má vlastně nějakou gramovou cenu toho slitku a je tam ten spread. Či odečte se ten spread a ta alikvota se mu jakoliv pošla. Jo, takže jo, nebo beru to, že by vybíral všechny peníze. Že mám tam nějakou hodnotu, jak jsem si volil, prodejní a výkupní cena, že má nějakou prodejní cenu, kterou tam nasypal, nějaká ta cena zlato, má zafixovaný nějaký počet gramů a ty dvě ceny jdou jako spolu a on vždycky vidí tu celkovou hodnotu, kterou může aktuálně vybrat a nemusí z ní může vybrat jenom nějakou část. Tak a teď ještě, co mě zajímá, tak je garance výkupu. Je spoustu společností, které to dají do obchodních podmínek, které můžou ze dne na den měnit a lidi na webu samozřejmě garance ceny, jo, super výkupní cena. Jak vlastně tady toto máte ošetřeno? Garantujete výkupní cenu obchodníma podmínkama ve smlouvě? To je ten ikigai, jak jsme se bavili na začátku. Jo? To jsou ty věci, které nám dávají smysl a kterýma vlastně edukujeme ten trh. Jo? Protože my jsme tady začali první prodávat slitky, které měly bezpečnostní prvky. Dřív to tady nebylo. Byli jsme jediní, kdo prodával pump, dneska už to začíná nabízet více firem. Byli jsme první, kdo garantovali klientům výkupy, dneska už to začíná nabízet více firem. Ale jak jsem říkal, jsme jediná firma, která je navázaná přímo na tu slévárnu. Čili díky tomu skutečně máme neomezený kapitál, protože mezi náma a tou slévárnou se točí ty peníze. A tím pádem máme permanentně každý k dispozici. Ale všechny firmy takhle nemají, nebo spíš nikdo jiný takhle nemá. A jsou odkázáni na to, že musí mít dostatek kapitál, aby to byli schopni vykoupit. Jo. A popíšu konkrétní příklad. Jo. Představ si, že koupíš tenhle ten slitek a on stojí rok 2008. A začíná finanční krize, unce zlata stojí $650. Ty si kupuješ unci zlata, já ti dávám zlato a já mám v trezoru $650. Uplynou 3 roky, je rok 2011, cena zlata vystoupila, unce zlata stojí $1,800. Tobě se, ty máš ten slitek a řekneš, hele, teď by to šlo, teď jako krásně jsem na tom vydělal, skoro trojnásobek, půjdeš mi to otvorat zpátky a já to mám od tebe vykoupit. Ale já mám v trezoru $650. Tak já musím udělat to, že pokud to od tebe vykoupím, tak to musím hned prodat dalšímu klientovi za 1810, abych na to měl nějakou marži, aby se zaplatil já provoz za další věci. A protože pokud mu to nejsem schopný prodat, tak mám v trezoru $650. A pokud je ten rok 2011 nebo 12 a zrovna ta cena zlata padá a padá rok a půl a nikdo zlato nekupuje, protože na hordou akcie, tak já začínám mít problém. Asi ne problém s jedním, dvěma, třema, 10 klienty, ale pokud mi to začne vracet drtivá část klientů, jsou jich tisíce, tak nastane to, že já mám těch $650 za kus, ale mám vyplatit 3x tolik. A to je to slabé místo. A právě se děje takový nešvar, že my když jsme začali deklarovat to, že garantujeme výkupy a dáváme to do obchodních, nejen do obchodních podmínek, ale do smlouvy klientovi, kde to má černý na bílým, tak skutečně s tím nemáme problém, protože, jak jsem říkal, ten tok peněz běží. Když to ty ostatní firmy chtěly taky garantovat výkupy, ale aby je to nepoložilo, tak dělají to, že to napíšou do obchodních podmínek na internet. A pak může nastat to, co nastalo v covidu, že lidi jdou odprodat zlato, chtějí ho prodat, ta firma řekne, ale my už to teď nevykupujeme. Tak to, že to nevykupujete, teď jste mi to tam napsali, těch obchodních podmínek, ukázali jste mi to na internetu. My jsme ty obchodní podmínky jednostranně změnili.
Uh-huh. A ten klient najednou hledá toho, kdo by to zrovna v tu chvíli vykoupil. A protože už to neprodává u toho zdroje, tak často ten, kdo to vykupuje, tak ho bude krátit na ceně. Uh-huh. A to je to slabé místo celého toho jakoliv biznesu. A to je to zase, že ten člověk, který není insider, tak tyhle ty věci netuší. Takže to, čím my se lišíme, já bych řekl, to jsou taky tři věci vlastně, které ta kombinace tří věcí to nikdo na trhu nemá. A to je garance prodržitelnosti zboží je přímo z fabriky a mezi náma a tou fabrikou není nikdo, takže ten klient je první majitel toho slitku, který kupuje naším prostřednictvím. Zároveň s tím souvisí ta napadělatelnost díky systému Veriscan. To je taková ta první věc, ta garance a to prodržitelnosti a nepadělatelnosti. Ta druhá věc je, že klientovi garantujeme úschovu nadživotně zdarma, jak jsem zmínil. Samozřejmě jsme radši, když to klienti nechávají posílat domů. Říkáme nejlépe, mějte to doma, jestli to poslední instance, ale pokud bys nějaký důvod nechtěl, tak ta možnost tady je. A ta třetí věc, garantujeme zpětný výkup přímo ve smlouvě. A to tady, tuším, kromě nás dělá jenom jedna firma, co jsem takhle procházel celý ten trh zlata. A čili je to obrovská džungle a pokud to má někdo v obchodních podmínkách na internetu, tak je to, kdyby to vůbec nebylo, nemá to žádnou váhu. Teď mě ještě napadá, ty jsi říkal, že jste jediní, kdo to vlastně prodává té rafinerii, když tady nějaká jiná firma garantuje, teda je teda asi jenom jedna, garantuje ve smlouvě, že to vykoupí, znamená to, že ona, když to řeknu, pokud prodá zlato dohromady, prodala historicky za 1 miliardu a polovina lidí se teďka rozhodne podle smlouvy jim vrátit ty slitky, znamená to, že oni teďka musí sehnat 0,5 miliardy? Je to pro ně velký riziko. Aha. No. Je to pro ně velký riziko. Tak pravděpodobně se to nestane, ale je to teda tak, jakože oni musí sehnat. No bez pochyby. A pak bez pochyby. Oni vlastně musí sehnat kupce. Musí sehnat další kupce. Musí tam být ten tok peněz, aby to vlastně dost vládli jako ufinancovat. Pokud wow. Samozřejmě klienti budou prodávat do okamžiku, kdy ta cena vyroste. Pokud ta cena bude jakoby stejná, tak jo, ale musí prostě na další klienty, jinak to nebude fungovat. No i tak vlastně, ale musí mít ty peníze na ten výkup, i když to jako garantovat můžu cokoliv teda, ale ono je to vždycky nebudu mít naplnění, tak je ta, to blbý, ta věc no. Musí dávat nějakým způsobem smysl, jinak to nefunguje. Takže tak, já si myslím, že to je super díl, co si myslíš? Výborný. Já si myslím, že se to uvidíme. Diváci, napište nám vy, já jsem z toho jako nadšenej. Desková hra Vyhraj život, říkáš to něco? Česká investiční deskovka. No, myslím, že jsem to slyšel. Není to něco, co jsi vymyslel? Jo. Pochlup se. Já jsem autor a ty od nás jednu dostaneš. Ježíš, no to je krásný, ježíš, tak to děkuju moc krát. Tak je tam a dá se tam investovat i do zlata. No tak to je úžasné, můžeš se podívat? Určitě, určitě. Děkuju. To je... No vypadá to fantasticky. To je moje hračka taková, no. Já jsem o tom akorát slyšel. Slyšel jsem to dokonce od jednoho kolegy, ale ještě jsem to fyzicky vůbec neviděl, takže to je krásný. To jsem teda moc rád, za to moc děkuju. Tak děkuju, můžete o svátkách si zahrát, takže to dostáváš jako host. Každopádně děkuji moc za rozhovor. Ještě něco, co bys rád doplnil? Jsem moc rád, že jsem tady mohl být. Zdravím naše klienty, zachovejte nám přízeň a jsme tady pro vás. Děkuju, tak. Libore, děkuju moc za dnešek. Já moc děkuju za parádní díl a i za ty slitky, že jsi dovezl. To teda... To rozpoznání jako toho, tak netočil jsem, že to je tak daleko teda, no, jakože, já jsem v době, kdy jsem jako já to řešil, to je asi, no to už bude 6, 7, 8, 9, 10 let zpátky, tak vlastně mě bylo řečeno, že sfalšování jednouncového slitku stojí 80 tisíc korun, jo, tak možná to v té době byla pravda, nevím, každopádně to, že se to dá sehnat tak extrémně levně, to je jako průšvih. No. Vyvíjí se to. Takže děkuju za to, já budu nakupovat dál u vás a doufám, že naši diváci teďka zváží, jestli zařadit zlato zaprvé do svého portfolia. Já doufám, že oni ho tam teda mají, jo, ale koukněte se na ty podmínky, hoďte si tam část svého portfolia do zlata. Myslím si, že část portfolia by měla být ve fyzickém zlatě. A my vám ještě natočíme nějaký další díly, protože u nás, doufám, nejste naposledy, že když budeme potřebovat, tak se nám ještě nějaký díly na zlato natočíte. Je to tak? Určitě na přijdu nebo některý z kolegů. Perfektní. Děkuju. Tak jo, děkuju moc. Lidi, mějte se, ahoj. Ahoj, nashledanou. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa. Děkujeme, že jste rozhovor doposlechali až do konce. Já doufám, že se vám líbil a teď už dejte like, odběr a zvoneček.
A tady vás čeká playlist našich dílů. Každopádně jsme YouTube algoritmus nechali vybrat, který video by mělo být nejlepší právě pro vás, a to vyskočí tady. Tak na něj klikněte.